gleich die Sabbat zu verbringen. Moje milí, je krásné s váma prožívat sobotu. Ihr habt eine wunderschöne Gemeinde. Máte nádherný zbor. Und wir sind Gott dankbar, dass uns mit euch hier an diesem Sabbat zusammengebracht hat. A my jsme Pánu Bohu vděční, že nás Pán Bůh sem přivedl k vám na sobotu. Es ist auch etwas Besonderes, dass Monika hier ist. Je to také něco mimořádného, že je tady i Monika. Und ich möchte euch bitten, dass ihr im Gebet an Familie von Monika und an ihren Papa denkt. A já bych chtěl poprosit, abyste také mysleli na rodinu Moniky, tatínka a maminku. Gestern ist die Mutter ins Spital gekommen und sie braucht unsere Gebete. Protože včera byla maminka zapadla do nemocnice a potřebuje naše modlitby. Ihr habt jetzt eine Woche der Ehefamilie. A dneska nebo teďka právě probíhá týden manželství a rodiny. Aber in der Bibel gibt es nicht nur eine Woche der Ehefamilie, sondern das ganze Thema ist Ehefamilie. In der Bibel ist es nicht nur eine Woche, sondern ein ganzes Thema. Bibli to netrvá pouze jeden týden, tady to téma, ale celé se to zaměřuje na rodinu a manželství. Das ganze Evangelium ist eine Liebesgeschichte. Celé evangelium je vlastně příběhem lásky. Und wenn wir über Ehe und Familie nachdenken, denken wir eben über das Wort Gottes nach. A když přemýšlíme o tématu rodiny, tak potom přemýšlíme i o Božím slově. Heute möchte ich mit euch ein bisschen über die Hochzeit des Lammes nachdenken. Dneska bych chtěl s vámi trochu přemýšlet nad tématem svatby Beránkovi. Denn das ist das Evangelium. Protože to je to evangelium. Die Bibel hat immer wieder das Thema Ehe und beginnt schon mit Adam und Eva. Bible se neustále zabývá tématem manželství a začíná už u Adama a Evy. Es geht weiter über die Wunder Jesu. Er erzählt immer wieder von Gleichnissen in Bezug auf die Hochzeit. A dále to pokračuje i v životě Ježíše, kdy často vypráví příběhy o svatbách. In der Offenbarung endet es mit der Hochzeit des Lammes. A ve knize Zjevení to také vše končí svatbou Beránka. Und deshalb ist es so wichtig, dass wir uns Gedanken machen über dieses Thema. A proto je důležité, abychom také přemýšleli nad tímto tématem. Denn es gibt zwei Geschenke, die Gott uns aus dem Garten Eden mitgegeben hat. Protože jsou také dva dary, které nám Pán Bůh dal ze zahrady Eden. Das eine Geschenk ist der Sabbat. Tím prvním darem je sobota. Und das andere Geschenk ist die Ehe. A tím druhým darem je manželství. Obě dvě tyto věci jsou symbolem Boží lásky k nám lidem. Und wir Adventisten dürfen nicht nur den Sabbat so hochhalten. A my Adventisté bychom neměli pouze tak vyvyšovat sobotu, sondern wir müssen auch konsequent die Ehe so hochhalten. Ale stejně tak bychom měli důsledně vyvyšovat také manželství. Und ich schätze viele Gläubige, die sagen, ich gebe lieber den Beruf auf, als dass ich den Sabbat breche. A já si vážím všech věřících, kteří jsou ochotní vzdát se svého zaměstnání, než aby porušovali sobotu. Aber gibst du auch den Beruf auf, wenn er deine Ehe zerstört? Ale si ochoten vzdát se také svého povolání, když by to ničilo tvoje manželství. Und wenn ihr seht, ist es wichtig, dass auch Satan weiß, dass er alles machen muss, um diese Geschenke zu zerstören. Vy vidíte, že je důležité, že i Satan se snaží vlastně nějakým způsobem zničit tady tyto dva dárky. Er hat den Sabbat auf den Sonntag verändern lassen. Nechal změnit sobotu na neděli. Und jetzt zerstört was er nur kann, Ehe und Familie. A teď se snaží všemi možnými způsoby zničit také manželství a rodinu. Wir haben jetzt nicht die Zeit, das genau nachzuschauen, wie viel Gemeinsamkeit die beiden Geschenke haben. Teďka nemáme tolik času, abychom si blíže prohlédli, kolik podobností mají tady tyto dvě věci. Aber sie gehören sehr eng zusammen. Ale velmi úzce spolu souvisí. Und ich bitte euch jetzt mit mir die Bibel aufzuschlagen. Wir werden uns jetzt eine Hochzeitsgeschichte kurz anschauen. A já bych vás teďka poprosil, abyste si se mnou otevřeli Bibli a budeme přemýšlet o svatbě. In 1. Mose kapitel 24. Je to první knize Mojžíšové v kapitole 24.
Und sie wird uns ein Beispiel zeigen, ein Vorbild sein für Gottes Hochzeit. A ona nám bude takovým příkladem a takovým vzácným příkladem pro tu Boží svatbu. Du hast hier den Vater Abraham, der seinem Sohn Isaac eine Hochzeit macht. Máš tady otce Abrahama, který vystrojí svatbu svému synu Izákovi. Und so wird diese Geschichte gleichzeitig zum Symbol für Gott den Vater, der seinem Sohn Hochzeit macht. A tak se celý tento příběh stává i symbolem pro Boha, Otce, který vystrojí svatbu svému synu. Der Bräutigam ist also nach der Bibel Jesus, das Lamm Gottes. Ženichem je tedy podle Bible Ježíš, beránek Boží. Wer ist die Braut? A kdo je tou nevěstou? Die Gemeinde. Ja, es gibt zwei Antworten. So, dvě odpovědi. Nach Offenbarung Kapitel 21 sagt der Engel dem Johannes, ich zeige dir die Braut des Lammes. Welche Kapitel? Offenbarung Kapitel 21. V kapitole, ve zjevení v kapitole 21. Und da sagt der Engel zum Johannes, ich zeige dir die Braut. Anděl říká apoštolu Janovi, že mu ukáže tu nevěstu. Und die Braut ist das neue Jerusalem. A tou nevěstou je nový Jeruzalém. Wenn ihr mehr wissen wollt, dann schaut auf meinen YouTube-Kanal unter Hochzeit des Lammes nach. A pokud chcete se dozvědět víc, tak se podívejte na můj YouTube-kanál o svatbě Beránkově. Aber was ist das neue Jerusalem ohne Einwohner? Ale co by bylo, co by byl nový Jeruzalém bez obyvatel? Das habt ihr recht, das ist auch die Gemeinde Gottes, die Braut. A tak máte pravdu, je to i ta církev Boží. So steht also der Abraham für Gott den Vater, der Isaac für Jesus Christus und die Rebekka für die Gemeinde. A tak je Abraham, otec Abraham, symbolem pro Boha Otce, syn Izák pro symbolem pro syna Ježíše a nevěsta Rebeka tou nevěstou církví. Ale teď mám problém. Der Abraham sagt zu seinem Knecht Eliezer, er soll die Braut suchen. A protože Abraham říká svému sluhovi Eliezerovi, aby vyhledal tu nevěstu. Wer ist dann im großen Erlösungsplan der Knecht, der die Braut dem Bräutigam zuführt? A kdo je teda v tom velkém plánu vykoupení tím služebníkem, který vyhledává tu nevěstu? Hast du eine Idee? Máte nějaký nápad? No. Was glaubt ihr? Co si myslíte? Heilige Geist? Heilige Geist. Ano, Duch Svatý. Der Geist Gottes, der bereit ist, die Braut dem Bräutigam zuzuführen. Ten Boží Duch, který je připravený přivést nevěstu k tomu ženichovi. Und ich bin sehr froh, dass wir viele junge Leute in unserer Mitte haben. A já jsem velmi šťastný, nebo vděčný, že tady máme také mnoho mladých lidí mezi námi. Und ich werde Sie jetzt kurz bitten, ganz gut aufzupassen, denn wir werden kennenlernen, wie man den richtigen Partner findet. A já bych je teď chtěl krátce poprosit, aby dávali velmi pozor, protože budeme teď poznávat, jak člověk nalezne toho správného partnera. Wie hat der Knecht die Braut ausgesucht und nach welchen Kriterien hat er sie ausgesucht? Podle čeho vyhledával, nebo jak vyhledával ten služebník tu nevěstu a podle jakých kritérií? Das erste ist, dass der Vater sagt, bitte suche nicht irgendeine aus den Kananitern, Vers 3, sondern Vers 4 aus meiner Verwandtschaft. A důležité je ve verši 3. Zapřísahám tě při Hospodinu, Bohu nebes i Bohu země, že nevybereš ženu pro mého syna z Cerkenánců uprostředních bydlím, ale půjdeš do mé rodné země a k mému příbuzenstvu a vybereš ženu pro mého syna Izáka. Also dein Partner muss unbedingt aus derselben Glaubensfamilie kommen. Takže tvůj partner by měl bezpodmínečně pocházet z té stejné rodiny víry. Und das werdet ihr verstehen, wenn wir jetzt dann später die Geschichte anschauen. A tomu porozumíte, když se potom později podíváte na ten příběh. Aber bitte glaubt nicht, Hauptsache ein Adventist. Ale prosím, nemyslete si, hlavně, že to je adventista. Meine Eltern haben das geglaubt und sind geschieden worden. Moji rodiče tomu věřili a rozvedli se. Er muss ein neugeborener Adventist sein. Musí to být znovu zrozený adventista. Er muss den Vater im Himmel als Vater haben. Musí mít Otce v nebesích jako svého Otce. Denn
die Ungläubigen oder die selbsternannten Menschen haben einen anderen Vater als Vater. Protože nevěřící nebo takový tak samozvaní lidé mají za otce někoho jiného. Wen haben sie als Vater? Koho mají za otce? Ne? Satan. Satana. Und den möchte ich nicht als Schwiegervater. A toho nechci mít za tchána. Alles klar? Dieselbe Glaubensfamilie. Das heißt also, nicht von irgendher und nicht nur ein schönes Mädchen oder ein Junge, sondern ein neugeborener Christ. Und das werden wir noch kennenlernen, warum. Bitte? Ja. Takže doufám, že je to jasné. A vielleicht kannst du das wiederholen. Ja, also, es muss ein neugeborener Christ sein und nicht ein schöner und nur ein reicher. Takže musí to být znovu zrozený Christ a křesťan a nejenom někdo, kdo je bohatý a krásný. Das zweite ist, er hat fest gebetet. A za druhé, on se horlivě modlil. Und wenn ihr einen nächsten Partner sucht, dann betet, wie ihr nur könnt. A pokud hledáte budoucího partnera, tak se modlete, jak jen dovedete. Und ihr seht in Vers 12, wie er betet. A my můžeme vidět ve verši 12, jak se modlil. Das schaut so aus, als ob er einen Deal ausmacht mit Gott. A vypadá to, jako by s Bohem učinil obchod. Und er sagt, wenn ich jetzt da zum Brunnen gehe und es kommen die Mädchen, dann werde ich eine anreden. A tak on říká, když teď přijdu ke studni a přijdou ženy, ich werde sie um ein Wasser bitten. Tak některou oslovím, poprosím ji o vodu. Und wenn sie von selber sagt, sie will auf meine Kamele trinken, dann ist es die richtige. A pokud sama od sebe řekne, že chce napojit i moje velbloudy, tak je to ta správná. Meine Frage an euch, nach welchem Kriterium hat er den Partner ausgewählt? A moje otázka na vás, podle jakého kritéria vyhledával tu partnerku? Jaký máte myšlenky k tomu? Ochota, velkorysost. Hilfsbereitschaft, Großzügigkeit. Wohl dem, der eine hilfsbereite Frau hat. Blaze těm, kteří mají takovou ochotnou nebo nápomocnou ženu. Es gehört alles dazu, aber es ist nicht das Kriterium. To všechno k tomu patří, ale není to to kritérium. Wonach suche ich? Nach der Schönheit? Blond? Podle čeho jí hledal? Podle krásy? Jestli je blondýna? Das ist vergänglich. To je pomíjivé. Die Haare gehen aus. Vlasy vypadají. No co pán Bůh dívne? Aber was bleibt? Was bleibt? Co zůstává? Charakter. Charakter? Ein Wort. Ein Wort. Jedno slovo. Heilige Geist. Ja, gehört alles zusammen. Nach der Liebe. Und zwar nach der göttlichen Liebe, nach der Agape. A to podle té božské lásky, podle lásky Agape. Und diese Agape werden wir jetzt uns kurz ein bisschen anschauen. A tady tu lásku Agape si trošku blížej prohlédneme. In Vers 16 sieht er ein schönes Mädchen, natürlich muss sie auch schön sein. Ve verši 16 spatří krásnou dívku, samozřejmě musí být i krásná. Und sie war Jungfrau. A byla pana. Also bitte auch ein Kriterium. To je taky určité kriterium. Und dann geht zu ihr hin und bittet Vers 17 sie um ein Glas Wasser. A potom ji tedy oslovuje a ve verši 17 prosí o čbán vody. Und sie gibt ihm auch. A ona mu jej i dá. Und das ist schon ein großer Vorteil. A to už je přednost. Denn viele Frauen bitten ihre Männer und sie machen es nicht. Protože mnoho žen prosí své muže, oni to neudělají. Sie müssen dreimal bitten. Musí třikrát poprosit. Oder fünfmal. Nebo pětkrát. Bis das endlich macht. Než to konečně udělá. Wir fühlen uns schon gut, wenn wir das sofort machen, wenn mich der andere um etwas bittet. A my už se cítíme dobře, když uděláme hned to, o co mě ten druhý žádá. Aber das ist nicht Liebe. Ale to ještě není láska. Liebe ist, wenn du die Wünsche des anderen merkst, beachtest. Láska je to, když si všimneš přání toho druhého. Und sie sah, dass Kamele hatte und die waren durstig. A ona viděla, že má velbloudy, kteří byli žízniví. Und so war sie bereit, auch seine Kamele zu trinken, ohne dass es gesagt hat. A tak byla připravená napojit jeho velbloudy, aniž by to řekl. Vers 19. Ich will deinen Kamelen aufschöpfen, bis sie alle genug getrunken haben. Ve verši 19 řekla, načerpám i tvým velbloudům, dokud se nenapijí, dokud nemají dost. Wisst ihr, wie viel ein Kamel trinkt?
Víte, kolik vypije jeden velblud? Co si myslíte? 100 litr, 50 litr. Weißt du, wie viel 100 Liter ist? Er hat 50 gesagt. 50. Andere haben 100 gesagt. Also ein christliches Kamel. Tak jako křesťanský velblud. Jenom 50. Sisi sagt es euch. Sisi vám to řekne. 200 liter in 15 minuten. 200 litrů vody za 15 minut. Das ist ein Kamel. To je jeden velbloud. Wie viele Kamele hatte er? Kolik měl velbloudů? 10 Kamele. Jawohl. 10 velbloudů, ano. Erst 10 Kamele. Ve verši 10. Wie viel Liter Wasser hat sie geschöpft? Kolik litrů vody teda musela čerpat? 2000 litrů vody. A teď si představte, že máte nějaký čbán nebo nějaký kýbl, do kterého načerpáte 10 nebo 20 litrů. Jak moc musela běhat pro tu vodu? Víte, jak vypadala studna? Studna v té době? Nebyla taková. Ein großes Loch. Byla to velká díra. To waren Stufen hinein. A tam byly dovnitř schody. Sie musste hinunterlaufen. Musela běžet dolů. Schöpfen. Načerpat. Wieder herauflaufen. A zase vyběhnout nahoru. Steht in der Bibel. To stojí v Biblii. Und zwar hast du das in Vers 16. Je to ve verši 16. Sie stieg hinab zum Brunnen, füllte den Krug und stieg wieder herauf. Steht bei mir. Sestoupila k prameni, naplnila čbán a vystoupila. So, das ist Liebe. To je láska. Das ist das Kriterium meines richtigen Partners. To je kriterium. Es ist die Agape und daran erkennt man die Kinder Gottes, dass sie diese Liebe haben, die bereit ist, meine mehr zu geben, als man von mir verlangt. To je kriterium té pravé lásky. Das ist das Kennzeichen eines neugeborenen Kindes. Je to znamením znovu zrozených Božích dětí. Kteří jsou připraveni jít o míli víc, než se od nich žádá. Und da hört sich bei uns allen die Liebe auf. A tady přestává u nás ta láska. Und diese Liebe kann keiner von uns bringen, das ist unmenschlich. Protože takovou lásku nemůže nikdo z nás přinést, to není v našich lidských sílách. Takovou to lásku dostaneš pouze od Boha. Proto musíš být znovu zrozeným křesťanem. Liebe ist also die höchste Wertschätzung des anderen mit dem feinen Gespür für das nötige Bedürfnis. Láska je nejvyšší možné ocenění toho druhého s jemně vyvinutým smyslem pro jeho potřeby a starosti. Jetzt wird's für uns wichtig. A teď je něco pro nás důležité. Denn heute geht der Heilige Geist von Herz zu Herz. Protože dnes obchází Duch Svatý od srdce k srdci. Und sucht die Brautgemeinde für Jesus. A vyhledává tu nevěstu církev pro Ježíše. Nach welchem Kriterium wird dich aussuchen? Podle kterých kritérií si tě vybere? Hast du die Liebe des Vaters? Máš tady tu otcovu lásku? Dann bist du die Braut Jesu. Potom budeš nevěstou Krista. Du kannst es in der Bibel nachlesen. Můžeš se o tom dočíst v Biblii. Du hast hier verschiedene Texte auf der Wand. Máme tady různé texty na zdi. Der Geist sucht heute die Braut Jesu. Duch Svatý dnes vyhledává nevěstu Ježíšovu. Der bittet jeden einzelnen komm, es ist Hochzeit. A on prosí každého jednotlivce, přijď, nastala svatba. Und es kann sein, dass du noch nicht viel damit anfangen kannst. A může se stát, že si s tím moc nevíš rady, nevíš, jak to máš uchopit. Aber eines sollst du wissen, Jesus möchte mit dir vereint sein, verheiratet sein. Ale jedno bys měl vědět, že Ježíš se s tebou chce spojit, chce si tě vzít. Und der Geist und die Braut sprechen komm. A Duch a nevěsta praví přijď. Nun, meine Frage ist jetzt die, wann ist man mit Jesus verheiratet? Moje otázka teď zní, kdy si člověk vezme Ježíše?
Wir versuchen also zwei Ebenen zu verstehen. Pokusíme se porozumět dvěma rovinám. Die Ebene des himmlischen der himmlischen Hochzeit. Rovina té nebeské svatby. Des Evangeliums. Evangelia. Und die Ebene der irdischen Hochzeit. A rovina té pozemské svatby. Und wenn wir das Evangelium verstanden haben, a pokud jsme porozuměli evangeliu, dann verstehen wir auch, wie wir irdisch heiraten und warum wir heiraten. Tak potom také porozumíme tomu, jakým způsobem bychom se měli pozemsky oženit nebo provdat. Und wir verstehen, dass alles, was mit Ehe zusammenhängt, a my rozumíme také tomu všemu, co souvisí se svatbou, auf der irdischen Ebene, na té pozemské rovině, gelebtes Evangelium ist. Že vlastně je to takovým žitým, prožívaným evangeliem. Wann ist man also jetzt verheiratet? Bleiben wir mal auf der irdischen Ebene. Takže kdy je člověk teďka, jakoby, kdy je oficiálně za někoho provdán? Ich schaue euch an, ihr seid noch nicht verheiratet. Já se podívám teď tady na vás, vy ještě nejste svoji. Ihr Jugendlichen, wann ist man verheiratet? Nebo vy, mládežníci, kdy je člověk oficiálně sezdán? Wenn du im Wald alleine sagst, ja, wir gehören zusammen. Když si v lese sami řeknete ano. Oder wenn man schon zusammen wohnt. Nebo když spolu začnete bydlet. Ist man dann verheiratet? Pak jste svoji. Oder wenn man Sex hat miteinander, ist man dann verheiratet? Nebo když spolu máte Sex, pak jste svoji. Oder ist man verheiratet vor dem Standesamt? Nebo když je to tím úředním způsobem před úřady učiněno. Oder ist man verheiratet, wenn man vor der Gemeinde ja sagt. A nebo když si před církví, před sborem řeknete společně ano. So, jetzt helft mir. Tak teď mě pomožte. Wann ist Hochzeit? Kdy je svatba? For God? For God? Andere Meinung? Ještě další názory? Před Bohem i před úřadem. For God und vor Amt. For God und vor Amt, okay. Mm-hmm. Anders? Ještě další? I ten osobní slib tam patří. Auch persönliche Gelübde oder auch persönliches Gelübde? Also ihr seht, wir sind nicht einig. Takže vidíme, nejsme úplně jednotní. Und mir ist wichtig, dass wir eine ordentliche biblische Ehetheologie haben. A pro mě je velmi důležité, abychom měli správnou biblickou teologii. Denn jeder sagt was anderes. Protože každý říká něco jiného. Da gibt es einen Gemeindeleiter, der sagt zu dem jungen Paar. Byl například jeden vedoucí sboru, který řekl mladému páru. Ihr seid ja schon verlobt, jetzt könnt ihr auch schon zusammen wohnen. Vy už jste zasnoubeni, tak už můžete spolu bydlet. Jeder sagt was anderes. Každý říká něco jiného. Das geht nicht. To tak nejde. Das ist alles falsches Evangelium. Protože to je potom špatné evangelium. Wir müssen das verstehen, was Gott hier meint unter Hochzeit. A proto musíme zde porozumět tomu, co Pán Bůh vidí pod slovem svatba. Die Welt weiß es auch. Svět to ví taky. Was ist Hochzeit? Co je svatba? Wenn man ein Autobauer ist, weiß man, dass in dem Augenblick, wo man Karosserie und Motor zusammenbaut, das ist Hochzeit. Když například sestrojuje auto, tak lidi ví, že když se spojí karosérie s tím motorem, tak to je svatba. Alles klar? Rozumíte? Gut, jetzt kommt die Frage, wann ist jetzt Hochzeit? Takže znovu ta otázka, kdy tedy je nastaná svatba? Nach der Bibel ist Hochzeit ein öffentlicher, gerichtlicher, rechtlicher Akt vor Zeugen. Podle Bible je svatba veřejnoprávním aktem před svědky. Wenn ihr das in der Bibel nachlesen wollt, dann schaut in 1. Mose 24 die weitere Geschichte an. Pokud si to chcete více pročíst, tak si prohlédněte tu kapitolu 24 v první knize Mojžíšové. Es hat damals kein Standesamt gegeben. Tehdy nebyly žádné úřady. Sondern damals war es der Vater und die ganze Familie. Tehdy to byl otec a celá ta rodina. Und dann wurde vor dem Vater und vor der ganzen Familie öffentlich gefragt um die Braut, um die Hand der Braut gefragt. Tehdy se veřejně před otcem a celou rodinou požádalo o ruku nevěsty. Du hast es in 1. Mose 24, ab Vers 49, ist es dein Wille, Vater, dann sag ja. Máš to ve verši 49 v té 24. kapitole 1. Mojžíšovi. Moment.
Ja, du kannst es ab Vers 49, aber du brauchst nicht alles lesen jetzt. Ab Vers 49. Je to tady od verše 49, ale je tam... Vers 49 ist die Frage. Ve verši 49 je ta otázka. Vers 50 ist die Antwort von Laban. A ve verši 50 je odpověď Labana. Er sagt, da kann ich nicht anders als ja sagen, das ist von Gott. On říká, tak v takové situaci já nemohu říct nic jiného, než ano, to pochází od Boha. Und dann hat er eben das öffentliche Ja-Wort gegeben. A potom tedy veřejně řekl ten svůj souhlas. Später, als dann die Familien zusammen wohnten in Ortschaften, později, když ty rodiny bydleli už v takových jako sídliskách, war der öffentlich-rechtliche Akt am Tor bei den Ältesten. Tak byl ten veřejnoprávní akt v branách před staršími. Ruth Kapitel 4, Vers 1 bis 12, könnt ihr das nachlesen? Je to v knize Ruth, 4. kapitole, verše 1 až 12. Und so eine Hochzeit dauerte oft 7 Tage, man nannte sie auch Hochzeitswoche. A taková svatba trvala často i celý týden a nazývala se svatebním týdnem. Und der Ablauf war so, dass zuerst einmal der Vater gefragt wurde. A probíhalo to tak, že byl nejdřív požádán otec. Und dann in Vers 52 zog der Knecht, Vers 53, goldene und silberne Kleinode hervor. A ve verši 52, was hat er? Und er bezahlte den Brautpreis, Vers 52. Er zog gold und silber. Aha, takže my to máme trošku posunuté ve verši 53. Pak otrok vyňal stříbrné a zlaté předměty a šaty a dal je Rebece. Také dal vzácné dary jejímu bratrovi a její matce. Jaká kostbare geschenke. Takže daroval vzácné dary. Das war der Brautpreis. To byla cena nevěsty. Und ihr glaubt es nicht, es wurde auch die Braut gefragt. A možná tomu nevěříte, ale dokonce se zeptali i nevěsty. Vers 58. Und sie riefen Rebekka und sprachen zu ihr, willst du mit diesem Manne ziehen? Und sie sagte, ja, ich will. A ve verši 58. Zavolali tedy Rebeku a zeptali se jí, budeš s tímto mužem? Odpověděla, půjdu. Also, das öffentliche Ja-Wort vor Zeugen, das war die Hochzeit. Takže to veřejné ano, přede svědky, to byla ta svatba. In unserem Fall ist das was? V našem případě je to co? Verlobung. Nein. Zasnoupení, Verlobung, ne. Das Standesamt. Je to na těch úřadech. Das ist ein öffentlich-rechtlicher Akt vor Zeugen. Je to veřejnoprávní akt před svědky. Die Verlobung, das ist was anderes. Zasnoubení je něco jiného. Ale o tom si ještě popovídáme. Also das Standesamt ist das öffentlich-rechtliche Organ, wo man heiratet. Takže úřad je ten veřejnoprávní orgán, kde se člověk sezdá. Und dann habt ihr noch gesehen, dass nach dem Ja-Wort von der Frau das Segen kommt. A pak ještě můžeme vidět, že potom po té odpovědi nevěsty ano, pak přijde požehnání. Vers 60, sie segneten Rebekka. Ve verši 60 požehnali Rebece. Und der Segen, der fehlt beim Standesamt. A to požehnání chybí na úřadech. Deshalb machen wir noch als Gläubige einen extra Gottesdienst. A proto my jako věřící děláme ještě extra bohoslužbu. Bei euch in Tschechien ist es zusammen, no. Genau. U nás to je trošku jinak, my to můžeme všechno spojit dohromady, ale v cizích zemích musí dělat v úzovkách dvě svatby. Jo? V církvi je na úřadech. In Deutschland ist es getrennt. V Německu, v Rakousku je to odděleno. Es war früher auch so hier, aber jetzt. Alles klar. In Amerika ist es auch zusammen, da ist der Prediger gleichzeitig Standesbeamter. Aha, v Americe je to taky všechno dohromady, tam je kazatel zároveň i tím úředníkem. Ja, das ist ja gut so. A tak je to v pořádku. Da kommt dann der Segen noch. Tak potom přijde i to požehnání. Nach dem Segen der Familie kommt dann die Heimholung. A potom požehnání té rodiny. Je potom cesta do toho nového domova. Kdy si ji vezme domů. Und dann kommt das Zelt. Potom přichází ten stan. Wo sie dann miteinander geschlafen haben. Kde potom spolu spali. Das findest du dann in Vers 67. To potom najdete ve verši 67. So hast du also einen wunderschönen Plan von einer Hochzeit. Takže tady máme krásný plán svatby. Das war jetzt der irdische Level.
Takže to byla teďka ta ta pozemská rovina. Das irdische ist ein Abbild vom himmlischen. A ta nebeská rovina je takovým předobrazem pro tu. Ta pozemská rovina je takovým předobrazem pro tu nebeskou. Jetzt kommen wir zur Frage, wann ist im himmlischen Hochzeit? A potom teď tedy přichází ta otázka, kdy v nebi nastává svatba. Meine Frage ist es die, was ist die Taufe? Wenn du also Jesus kennengelernt hast, möchtest du dich taufen lassen? Takže mojí otázkou je také, to s tím souvisí, co je křtem, když se nechal pokřtít, co se stalo? Ist die Taufe meine Verlobung mit Christus oder meine Hochzeit mit Jesus? Je křest zasnoubením s Kristem nebo moje svatba s Kristem? Mach mal so, wer ist für Verlobung? Takže kdo je pro zasnoubení, jak zvedne ruku? Also jetzt ist Verlobung, wer ist für zasnoubení? Und wer ist für Hochzeit? A kdo je pro svatbu? Okay. Merkt ihr was? Wir brauchen eine ordentliche Ehefrau. Takže všímáte si, my potřebujeme pořádnou takovou svatební teologii. List 2. Korinther, kapitel 11, vers 2. Můžete si přečíst druhý list Korinským 11:2. Und da sagt Paulus, dass die Taufe die Verlobung mit Christus ist. A tam Pavel říká, že křest je zasnoubením s Kristem. Die Verlobung war damals ein festes Versprechen. A to zasnoubení tehdy bylo takovým pevným slibem. Also man lernt sich vorher kennen und dann verlobt man sich. Takže člověk se nejdřív seznámí s tím druhým člověkem a teprve potom se zasnoubí. Und in der Zeit der Verlobung gibt es aber keinen Geschlechtsverkehr, wohnt man noch nicht zusammen. A v té době toho zasnoubení ještě nedochází k žádnému pohlavnímu styku a lidé nežijí spolu. Denn wir verkündigen das Evangelium. Protože tímto hlásáme evangelium. Denn wir haben uns mit Christus verlobt. Protože my jsme se zasnoubili s Kristem. Und unser Bräutigam ist jetzt nicht bei uns und wir sind noch nicht von Angesicht zu Angesicht mit ihm zusammen. A náš ženich taky ještě není s námi a nehladíme si do tváře. Die Verlobung ist also nach der Bibel ein festes Versprechen, das Gott dir gibt. Takže zasnoubení podle Bible je takovým pevným slibem, který ti Pán Bůh dává. Und in der Bibel gibt es eine Reihenfolge in 1. Mose 2, Vers 24, die uns das deutlich macht. A v Biblii je takové pevné pořadí v 1. Mojžíšově 2:24, které nám Pán Bůh dává. Zuerst kommt das Vaterhaus verlassen. Nejdřív tam přichází to, že máme opustit otcovský dům. Dann kommt es dem Partner anhängen. Potom, že máme přilnout ke svému partneru. Und das sehe ich als Verlobung. V tom spatřují zasnoubení. Und dann kommt ein Fleisch sein, das ist die Hochzeit. A potom, že se staneme jedním tělem, a to je ta svatba. Und dann kommt eben diese biblische Erklärung, dass das ein Geheimnis ist, Jesus und die Gemeinde. A potom přichází další biblické vysvětlení, že to je tedy to tajemství, a tím tajemstvím je Kristus a jeho církev. Wir sind jetzt mit Christus durch die Taufe verlobt. My jsme teď s Kristem skrze křest zasnoubení. Was macht unser Bräutigam jetzt? A co dělá náš ženich teďka? Připravuje duch, místo. Bereitet jetzt die Wohnungen vor. Připravuje příbytky. Und so wissen die Jugendlichen, was sie in der Zeit der Verlobung machen. A tak ví ti mládežníci, co mají dělat v čase zasnoubení. Da wohnt man noch nicht zusammen. Tehdy člověk ještě nežije spolu. Der Bursche bereitet das Nest vor. Ten kluk připravuje hnízdečko. Und die Frau bereitet sich vor mit dem hochzeitlichen Kleid. A ta nevěsta připravuje své šaty. Aber sie wohnen noch nicht zusammen. Ale ještě spolu nebydlí. Das ist Evangelium. To je evangelium. Und das müssen die Jugendlichen verstehen. A tomu musí mladí lidé rozumět. Denn ich werde immer wieder gefragt. Protože jsem neustále tázán. Bruder Fuchs, ich verstehe nicht. Bratře Fuchsi, já tomu nerozumím. Wieso ist Sex vor der Ehe Sünde und in der Ehe Pflicht? Jak to, že je sex před manželstvím hřích a po manželství povinnost? Wie kann Sünde Pflicht werden? Jak se může hřích stát povinností? Ja, aber wir müssen Antwort haben auf diese Frage. A my musíme mít odpovědi na tyto otázky. Sexualität ist die Sünde. Sexualita není hříchem. Das ist ein Geschenk Gottes, das er gegeben hat vor dem Sündenfall. To je Boží dar, který nám Pán Bůh dal ještě před pádem do hříchu. Aber Sex vor der Ehe ist ein falsches Evangelium.
Ale sex před manželstvím je falešné evangelium. Du verkündigst eine falsche Botschaft. Hlásáš tím falešné poselství. Das ist sünde. A to je hřích. Gut, wir sind jetzt bei der Verlobung ganz kurz. Takže teď ještě krátce něco o zasnoubení. Aber so viel habe ich jetzt nicht Zeit, ich muss noch tiefer hineingehen in den Erlösungsplan. Tak nemám teď tolik času, musím ještě se hlouběji ponořit do toho plánu vykoupení. Die Taufe ist also die Verlobung mit Christus. Takže křest je zasnoubením s Kristem. Wann ist dann die Hochzeit mit Jesus? A kdy tedy je ta svatba s Kristem? Taufe mit dem Heiligen Geist. Křest Duchem Svatým. Nějaké další odpovědi? Kristus vezme svůj křest. Přijdujem či to. Wenn er uns bei der Wiederkunft zu sich nimmt. Wenn er wiederkommt. Takže když znovu přijde. To znamená vyhomování. My vybetleníme si, ale vyhomování. To u nás katolické církvi. Aha, taky nevím, jak se to řekne německy. Já jsem nevěděl, ale 15 let to dělávalo. První svaté přijímání a tak to všestě a pak vyhomování. Tak to něco volí. Já, also in katholische Gemeinde machen sie die erste Annahme und dann noch einen Prozess. Ja, ich weiß nicht. Also ihr merkt, wir haben wieder verschiedene Antworten. Takže všimáte si, opět máme různé odpovědi. Schlagt mit mir auf Lukas Kapitel 12, Vers 26. Takže můžeme si otevřít Lukáše 12. kapitolu, verš 26. Und dann merkt ihr etwas Wichtiges. A tam si všimnete něco důležitého. Takže Lukáš 12, 26. Und da heißt es, wir sollten solche Menschen sein, die auf die Wiederkunft Jesu warten. Vers 35. Warte. Also ich habe in dem Vers etwas anderes. Nein, da steht genauso drin. Lasset eure Lenden umgürtet sein und eure Lichter brennen. Lukas 12, Vers 35. 35, Lukas 26. Ja, Entschuldigung, da habe ich einen Fehler gemacht. Takže Vers 35. Lukas 12, 35. Das müsst ihr ausbessern. Takže verš 35. Ať jsou vaše bedra přepásána a vaše lampy hořící. Vers 36. Und seid gleich den Menschen, die auf ihren Herrn warten. A verš 36. Buďte podobně lidem, kteří čekají na svého pána. Und jetzt achtung. A teď pozor. Wenn er aufbrechen wird von der Hochzeit. Až se vrátí ze svatební hostiny. Auf das, wenn er kommt und anklopft, jim auftut. Aby mu jakmile přijde a zatluče, hned otevřeli. Also da müsst ihr 36 hinschreiben. Takže tam musíte napsat verš 36, ne 26. Kdy je tedy ta svatba? Nicht die Wiederkunft. Ne, druhý příchod. Denn er bricht auf vor der Hochzeit. Protože on přijde ze svatební hostiny. Holt seine Braut nach Hause. A zavede svoji nevěstu domů. Die Hochzeit ist also vor der Wiederkunft. Takže svatba je před druhým příchodem. Nach diesem Text ganz klar und deutlich. Wann begann also die Hochzeit? Podle tohoto textu velmi jasné a jednoznačné. Kdy tedy začíná svatba? První den po křtu, každý den znovu den. Der Tag nach der Taufe und dann jeden Tag. Co, ještě tam něco bylo někde? Das Jahr 1844. Ano, je to rok 1844. 1844. Jetzt, ihr Lieben, steht Jesus vor dem himmlischen Standesamt. Takže teď, moji milí, stojí Ježíš před tím nebeským úřadem. In Daniel 7, 9 bis 14 steht, dass Jesus vor den Vater kommt. V Danieli v 7. kapitole verše 19 a 14 je napsáno, že Ježíš přichází před Otce. Und jetzt bittet er um die Hand seiner Brautgemeinde. A teď prosí o ruku své nevěsty církve. Das heißt also, jetzt ist Hochzeit im Himmel, ihr Lieben. Takže to znamená, že nyní probíhá svatba v nebesích. Und irgendwann kommt dein Name dran. A někdy přijde na řadu také tvoje jméno. Und dann sagt der Vater, du möchtest mit Raimund verheiratet sein? A potom řekne ten otec, chceš si vzít Raimunda? Jesus sagt, ja, bitte. A Ježíš řekne, ano, chci, prosím. Und dann sagt der Vater, das geht nicht. Potom řekne otec, ale to nejde.
Bücher werden aufgetan. Otevřou se knihy. Und da steht so viel Gutes. A tam stojí tolik dobrého. So wenig Böses. Možná tolik zlého. Aber es geht nicht. Ale nejde to. Wegen diesem Bösen. Kvůli tady tomu zlu. Jetzt kommt ein ganz festlicher Akt. A teď nastane takový slavnostní čin. Jesus zieht den Brautpreis heraus. Ježíš vytáhne tu ten dar za nevěstu. Zeigt dem Vater, dass mich teuer erkauft hat. Ukáže otci, že mě draze vykoupil. Und alles bezahlt. A všechno zaplatil. Und dann sagt der Vater, a potom řekne otec. Das genügt. Stačí. Und dann schaut in die Runde. Potom se podívá na okolní bytosti. Und sagt, ist noch irgendjemand gegen diese Hochzeit dieser beiden, dann spreche jetzt oder schweige für immer. Je někdo proti této svatbě, tak ať to řekne teď, anebo ať mlčí navždy. Dneska niemand etwas sagt. A nemůže nikdo nic říct. Und dann kommt noch was. A potom ještě něco přijde. Die Braut wird auch gefragt. Nevěsta taky bude tázána. Wir sind zwar nicht anwesend bei der Hochzeit. My sice nejsme přítomní na svatbě. Aber Gott schaut auf unser Leben. Ale Bůh se dívá na náš život. Und sagt zu dir als Braut, bist du bereit? A říká tobě jako nevěstě, jsi připravena? Hast du das weiße Kleid angezogen? Oblékla jsi ten bílý šat? Ja, ich bin getauft. Ano, nechala jsem se pokřtít. Okay, das ist ein Aspekt des weißen Kleides. Ano, to je ten jeden aspekt toho bílého šatu. Aber lebst du auch danach? Ale žiješ také podle toho? Bekennst du den Sohn Jesus? Vyznáváš syna Ježíše, mého syna? Jesus hier in dieser Erde bekennt, den wird auch der Herr Jesus vor dem Vater bekennen. Protože kdo vyznává syna na této zemi, toho k tomu se přizná také syn před Otcem v nebesích. Wenn mein Leben ein Bekenntnis zu Jesus ist. A pokud je můj život vyznáním Ježíše, dann kann Gott uns verheiraten. Potom nás může Bůh oddat. Dann wirst du versiegelt. Potom budeš zapečetěn. Und dann kann dir nichts mehr passieren. A pak už se ti nemůže nic stát. Das ist das Evangelium. To je to evangelium. Und das sagt auch Schwester Weit. A to říká také sestra Weitová. Dass die Hochzeit jetzt im Himmel stattfindet. Že ta svatba nyní se odehrává v nebesích. Jetzt kommt irgendwann einmal dein Name dran. A teď někdy přijde na řadu tvoje jméno. Zuerst einmal werden die Verstorbenen behandelt. Nejdřív budou projednávání ti zemřelí. Leben schon abgeschlossen. Jejich život byl již uzavřen. Und dann geht es über die Leben. A potom se budou projednávat ti žijící. Ich weiß nicht, wo er anfangen wird. A já nevím, kde on začne. Vielleicht bei den Predigern. Možná u těch kazatelů. Oder nach Alphabet. Nebo podle abecedy. Aber wichtig ist eines, bist du bereit? Ale důležité je jedno, jsi připraven. Die Hochzeit des Lammes wurde vollzogen, als Christus vor dem Vater stand im himmlischen Heiligtum. Svatba Beránkova byla vykonána, když Ježíš stál před tím úřadem v nebesích. Ich sah, dass Jesus während er im Allerheiligsten war mit dem neuen Jerusalem vermählt wurde. Já jsem viděl, že Ježíš zatímco byl ve svatyni svatých, byl oddán s novým Jeruzalémem. Er kam zum Alten im Himmel und die Hochzeit war geschehen, die Übernahme seines Reiches. Přišel k tomu věkovitému v nebesích a svatba, nastala svatba předání jeho království. Sie waren zwar bei der Hochzeit nicht anwesend, aber diese fand im Himmel statt. Sice nebyli přítomní na svatbě, ale ona se odehrávala v nebesích. Ihr könnt das im großen Kampf nachlesen, es gibt viele Zitate, die das bestätigen. Můžete si se o tom dočíst ve velkém sporu věku, je mnoho citátů, které to dokazují. In Hohelied Kapitel 3, Vers 11 heißt es, dass Salomo gekrönt wurde am Tag seiner Hochzeit. V písni 3.11 se píše o korunovací Šalomouna ve dní jeho svatby. Und das geschieht jetzt im Himmel. A to se děje nyní v nebesích. In Daniel Kapitel 7, in dieser Hochzeitsgeschichte, wobei das Wort Hochzeit da nicht vorkommt. V Danielovi v 7. kapitole, v tomto příběhu o svatbě, ačkoliv tady v tomto verši
není slovo svatba. Vers 14 bekommt Jesus Macht, Ehre und Reich. Und was ist die Macht? Dass ihn alle Völker dienen. Tak je tam napsáno, byla mu dána vláda a čest i království a moc. A všichni lidé, národy a jazyky jej budou uctívat. Die Macht Jesu sind also Menschen, die ihm zugesprochen werden. Takže tou mocí Ježíšovou jsou lidé, kteří mu byli přislíbeni. Könige haben nur Macht, wenn sie Untertanen haben, die ihnen zusprechen. Králové mají moc pouze, pokud mají poddané, kteří jsou jim loajální. Hitler hätte keine Macht gehabt, wenn nicht viele Heil geschrieben. Hitler by neměl žádnou moc, pokud by tolik lidí nekřičelo Heil. So, die Macht Jesu, das weiß ich nicht, haben wir das da irgendwo, ja, da. Die Macht Jesu bist du. Takže tou mocí Krista jsi ty. Und für die Kinder mache ich das ein bisschen deutlich. A pro ty děti to trošku objasním. Als Beispiel ist die Nummer 1 Jesus und die 0 bin ich. Například Ježíš je číslo 1 a ty jsi 0. Wir haben gestern gehört, du sollst Gott an die erste Stelle stellen, Nummer 1. Včera jsme slyšeli, že bychom měli postavit Boha na to první místo, číslo 1. Was passiert mit der Nummer 1, wenn eine 0 dazu kommt? A co se stane s číslem 1, když k tomu připíšeme 0? 1 und 0 ist 1 plus 0 je 10. 10. 10. Macht. Takže my jsme jakoby mocí té jedničky. Wenn du jetzt dazu gerechnet wirst zu Jesus und ich dazu gerechnet werde, dann kommen 2 0 dazu. Was ist dann? A pokud tomu k té jedničce budou připočteny 2 nuly, co to potom znamená? Und wenn du auch noch dazu kommst, was ist dann? A když ještě ty k tomu budeš připočten, co je potom? Die 1 bekommt immer mehr Macht. Ta jednička má stále více moci. Und das ist jetzt unser Heiland, der jetzt im Himmel Macht bekommt. A to je náš Spasitel nebesích, který nyní dostává moc. Das ist Hochzeit. To je svatba. Und die Bibel sagt uns, dass wir dann versiegelt werden. A Bible nám říká, že potom budeme zapečetěni. Und mit dem Endzeitsiegel auch verschlossen werden. A tím to pečetí doby konce potom budeme uzavření, uzavření. Wer gut ist, sei fernerhin gut, und wer unrein ist, sei fernerhin unrein. A ve zjevení 22.11. Kdo ubližuje, ať ještě ubližuje, dokonce, kdo je špinavý, ať se ještě ušpiní. A kdo je spravedlivý, ať ještě až dokonce koná spravedlnost. A kdo je svatý, ať se ještě posvětí. Und nach dieser Hochzeit steht Jesus von der Hochzeit auf. A tady po té svatbě Ježíš povstane, kommt wieder, přijde znovu und holt uns nach Hause. A vezme si nás domů. Da gibt's keine Diskussion mehr, wenn Jesus wiederkommt. Darf ich auch dabei sein? Když Ježíš přijde, tak už se nebude konat žádná diskuze. Mohu tam být taky? Jetzt ist Hochzeit im Himmel und die wenigsten wissen das. Teď je svatba v nebesích a pouze málo o tom ví. Die Hochzeit des Lammes ist gekommen. Svatba Beránkova přišla. Und nachdem Jesus seine Braut nach Hause geholt hat, a potom, co Ježíš vzal svoji nevěstu domů, kommt dann das große Hochzeitsmahl. Potom nastane ta velká svatební hostina. Und interessant ist, dass das Hochzeitsmahl mit dem Abendmahl verglichen wird. A zajímavé je, že ta svatební hostina je přirovnána k památce večeře Páně. Jesus freut sich schon so darauf, mit euch dieses Abendmahl im Himmel zu feiern. A Ježíš se už neuvěřitelně těší na to, že s vámi bude moci slavit tuto památku večeře Páně. A proto chce, abychom toto poselství, které jsme neslyšeli, také předávali druhým. Es heißt in Offenbarung 19, Vers 6 und 7, die Hochzeit des Lammes ist gekommen. Ve zjevení 19, 6, 7 je řečeno, že svatba nastala. Nicht wird kommen in der Zukunft. A ne, že teprve přijde v budoucnosti. Der laute Ruf sagt uns deutlich, die Stunde des Gerichtes ist gekommen. A hlasité volání nám jasně říká, že ta hodina soudu svatby už nastala. Und das Gericht wird immer so negativ dargestellt. A soud je vždycky představován tak negativně. Aber eigentlich ist es Hochzeit.
ale vlastně je to svatba. Amen. Und das ist das Schöne, dass wir weiter verkündigen dürfen. A to je to krásné, co můžeme dále hlásat. Kein anderes Evangelium, ihr Lieben. Žádné další evangelium, moji milí. Wir verkündigen durch unsere Hochzeit auf der Erde das, was Jesus jetzt im Himmel tut. My ohlašujeme skrze naši svatbu na této zemi to, co koná Ježíš v nebesích. Wenn ihr dazu Fragen habt, werden wir heute Nachmittag Zeit haben, eine Fragestunde darauf anzuschließen. A pokud k tomu máte nějaké otázky, tak bude příležitost dneska v tom odpoledním programu se zeptat. Segnen, dass wir diese Hochzeit jetzt mit Jesus eingehen. Kež nám Pán Bůh požehná a můžeme prožít tuto svatbu nyní s Ježíšem. Amen. Amen.